Tohle video jsem si nemyslel, že nikdy budu točit. Ale když jdu live na Instagramu nebo TikToku, tak se mě neptáte na nic jiného, než kolik stála tahle mikina. Ukaž tvůj outfit. Odkud jsou ty džíny? Takže v dnešním videu si ukážeme celý můj šatník. Ukážu vám, kolik to stojí, odkud to je. A aby to bylo i zajímavý, tak spočítáme celkovou částku mýho šatníku, kterou vám tady sem hodím. A jsem aj já zvědavý vlastně, kolik utrácím za adry. Protože z 90% já nosím jenom černý tričko. S černýma kalhotama a botama. Za 100 babek. Takže uvidíme, jestli je to worth it koupit si drip, nebo jestli prostě nosit černý, jak já každý den tady. Kde začneme, boys? Jak to uděláme? Co? Začneme normálně simple borci s tričkama. Jo. Hodně věcí nebudu vědět, kolik stojí jo, a tak, takže můj editor ty vole tady udělá extrémní analýzu všeho a dávám tady přesnou cenu, tady někam. Takže já ani nevím, jaká bude finální částka tady toho šatníku, ale na konci to uvidíme, boys. Takže tohle tričko, very nice. To je nejhorší, protože já fakt nevím, kolik stojí, vole. A co to je, to nějaká značka? To není žádná značka, ne? Vetements. Aha, to je Vetements. $500. Jak vidíte, nemáme to tady u Marianka v šatníku jednoduché. Tohle máme, boys. Tady máme nějaký Chrome Heart. Klasický, vole, už jsem měl na sobě tolikrát, že už je trošku vybledý, ale pořád nice. To je snažně s těma kapsičkama. Tady klasicky ty moje černý trička, vole, těch tady mám asi 15, jo. Klasika normální, černý tričko z Walmartu za $4. Miluju. Jsi nemyslel, že jich tady mám 15, jak tady mám ležet fakt 15, jo. Máme první V-Lone, boys. Palm Angels. Jedno z mých prvních triček, co jsem si koupil, který stojí víc než $200. Teď předtím, než jsem šel točit tady to šatník video, tak jsem tady prošel na live streamu všechny hadry. Vybral jsem ty, který už nenosím a nechci, protože já mám takový pravidlo. Když si na sebe něco nedám víc než 6 měsíců, tak to musím vyhodit. Takže jsem tady projel svoje hadry, všechno jsem to tady z bráchu naházel do obrovské krabice, kterou pošlu do Česka a pak to tam rozdáme nějak, vole, uděláme tam takový bazaruš. Ještě nevím, jak to uděláme, ale dejte odběr a uvidíte to v dalších videích asi. Tady máme další off-white nějaký, jo, klasika, bílý tričko, celkem nice. Tady mám další V-Lone, Friends, jo. Má to hezký ty tagy. To jo. Ty labels. Tady ty labels, klasika, V-Lone, very nice, Friends. Off-white, takový, vole, co, army t-shirt, musíš mít prostě aspoň jedno. Lidži dojebanej, že? Double potisk. Dál tady máme Balenciaga t-shirt, to jsem si koupil teď jako poslední, myslím, že před týdnem. Celkem nice, ještě jsem ho na sobě neměl, je to takový dress, ty vole, trošku. Je tady teda ty límečky, vole, strašně serou, to je moje první, vole, tričko s límečkem. Trošku z toho jebe, vole, ale musíš jít s dobou prostě, no, co si budem. Jedno z mých mála dlouhých triček, Virgil Off-White, dlouhý tričko. Celkem nice, ty vole, tohle je jako celkem fit, čo na to. Teď já mám tyhle trička od kamaráda v Miami, co tady dělá svůj vlastní potisk, jo. Vypadá to jak Off-White / Louis Vuitton, vole, collab, ale je to jenom tady od kámoše. Tohle tričko mě tady nechal Jake, potom co mě tady rozmlátil dveře v mém apartmánu, jak tady byl před dvoma týdnama. Tričko, který mě dala na Vánoce Abigail, ty vole, moje chicken, jo, mě objednala tohle tričko. Je to Off-White, v járku se cena neříká. Tak mami. Hady, kolik stály ty Rolexky. Tady máme další. Tohle jsem si koupil ze sekáče. Je to off-white, vole, dress nějaký. Jako tohle nosím, když jdu hrát fotbal, ty vole. Check in. Hopefully. Dejte odběr. Dejte odběr. Borci, ty vole, já vím, že to trvá celkem dlouho. Miluju, jedno z mých nejoblíbenějších triček, Gold's Gym, klasika. Od toho kámoši, co je tady v Miami, miluju. Další od toho kámoši, tady v Miami, top. A jedno z nejlepších triček na světě, vole, jo. Jestli nemáte doma tohle tričko, tak nevím, co děláte se svým šatníkem, ty vole. Tohle tričko dodává šatníku drip plus 9000. Very nice. Tohle si pak ukážem v celém fitu. Na konci videa ukážu 3 moje nejoblíbenější fity, který nosím. Heroin Preston. Další černý tričko, jako který mám teď na sobě já, akorát tohle stojí strašný, vole. A přitom jako NGL, to je tam prostě jenom nalepený, ty vole, je to úplně jako... Nevím, no, ty vole, jaký je na tom ten margin, že, vole?
na takových tričkách. Jestli nás jenom nevojebávají tady, vole. Je to trošku zajímavý, že ty, vole, CEO Louis Vuitton je, vole, třetí nejbohatší, čtvrtý, pátý, šestý nejbohatší člověk na světě. To je trošku sketchy, vole. Nevím, jestli nás nevojebávají, borci. Taky nevím, jestli jsi neměl mít, vole, Netflixim mikinku za 20 tisíc a místo za že? 800. Vole, protože je to stejná kvalita, možná ještě lepší. A homemade, vole, je to dělaný v Brně. Když se tady ti smrdí, to dělají, vole, Číňanci to tam dělají, kurva. Kid je malý. A my je podporujeme, to je strašný, ne? Very nice. Cool. Celkem nice. Morci, máme tady můj oblíbený dres, ty vole, z mýho oblíbeného YouTube videa, jak jsme byli lyžovat, ty vole. Můj nejoblíbenější dres, nevím kolik stojí, ale máte to tady. Tady máme další Chrome Heart. Takový, vole, zvýrazňovač type beat, ale nice, proč ne? Tady máme medvídka od Dust of God, to je společnost, která dělá custom hadry. Very nice, hodně tenňoučký. Tady máme Antisocial, Paranoid, jedna z mých nejoblíbenějších značek, ty vole, než úplně skapaly. Ale jako very nice značka, no, to byla. Teď už jako, teď když se na sebe dáš, tak jsi jako fakt divnej, vole. Co? A tady máme další Preston, vole. Trička jsou takový celkem boring, vole, počkejte, až se dostane k botům a k mikinám, boys, ty vole. Nebo k teplákům, Tohle je skoro to stejné jako Antisocial Social Club, ale off-white. Jo, klasika, teď jak máme ten Halloween, tak se prostě nosí oranžová. Nějaký hadry na cvičení, ty se ani nemusíme ukazovat, brácho, prostě cvičící hadry. Tohle je celkem nice, nikdo mi to poslal, nevím, odkud to je. To asi stojí nějaký ranec, že? Tvorci, tohle je moje nejhorší koupě. Já jsem byl na sračky v New Yorku a potřeboval jsem si koupit tričko, protože jsme šli na nějakou press konferenci a byl tam jenom jeden obchod, ty vole, nějaký hype. Já jsem tohle na sebe dal a říkám prostě, borci, už nemám čas, kolik to stojí, vole, já si to koupím prostě. A stálo to nějakých 780 dolarů za tohle, vole. I did nothing. I just got lucky. To je nejhorší věta na světě taky, protože samozřejmě já jsem žádný štěstí v životě neměl a všechno, čeho jsem dosáhl, je jenom tvrdou prací. Takže to tričko nesnáším. Jedno z mých nejstarších triček, tohle tričko mě dal Jake, vole, když se zbavoval prostě věcí z jeho šatníku, jo, tak mi asi řekl prostě, borci, vente si, co chcete. Tak jsem si dal tohle tričko. Ty vole, tohle tričko je tak strašně legendární, v tomhle tričku Jakea, vole, expoznul ten, jak se jmenuje, vole. Shane Dawson, jo. Takže ho tady mám jako jenom na památku, ty vole, když jsem ještě si nemohl dovolit žádný z takovýchhle drahých hader, tak mě dal Jake, ty vole, tady jedno jeho tričko. Dál tady máme Off-White další, nebo je Playboy, ty vole, dress. A pak tady máme dress Cleveland Browns, když jsme letěli do Kansasu na fotbalovou game, tak jsem to natočil video. Tak jo, boys, teď jsme projeli trička, pojedeme teď jackets, pak tepláky, pak mikiny. A nakonec si dáme tady boty, vole. Takže, let's go. Borci, hrozně moc hader, který já jsem se tady i zbavoval, tak to není, že si je koupím prostě a najednou po pár týdnech je vyhodím. Mě tady hrozně moc, vole, společností a prostě clothing brands mě posílají a Abby strašně moc hader a oni se nás vždycky zeptají, co chceme za hadry z jejich websiteu a my řekneme, že chceme všechny a že si pak vybereme. Takže oni nám jich pošlou tunu, vole, my si vybereme ty písy, který chceme, necháme si je tady a zbytek prostě pošleme někam nebo je donatnem. Takže tady první ty čtyři jackets mě poslala nějaká company, ale tyhle jsem si nechal, tohle mám, vole, rád, je tady malý kokůtek, který mu říkám Pepík. Pak tady normální varsity jacket, jo, hodí se tady k mým hadrám, protože já většinou všechno nosím černobílý, klasika. Pak tady mám tuhle jacket, která se hodně hodí k těm mým modrým off-whiteům, který tady máme. Takže na konci videa vám zase ukážu nějaký outfity. A pak tady mám, protože miluju závodění, vole, tak takovou racing jacket. Vás se připadá jako nějaká, vole, youtuberka, co dělá nějaký, vole, haul, vole. Jsi jak Dominika Myslivcová. Dominika Myslivcová, vole.
Česká Barbína, kurva, dohajde. Tady máme dál, okej. Okay. Supreme jacket, žlutá, jo. Na gelo už jsem ji na sobě neměl, vole, třeba 2 roky. A prostě se jí nemůžu zbavit, vole. Když jsem ji nosil, tak jsem ji miloval. Pak tady mám varsity jacket, kterou jsem nosil, když jsem chodil na střední, tady ty vole. Tak už jsem na sobě strašně dlouho neměl, ale prostě... Memories, boys, memories. Pak tady u jackets máme nějaký flanelový košile, jo. Off-white, very nice. Abby je nesnáší z nějakého důvodu, takže je nenosím, ale... Víš co, tak nějak do zimy, ty vole, prostě proč ne, že jo? Pak tady mám další, a normální varsity black, why not? Každý musí mít v šatníku a jednu takovou jeansku, košilu a další off-white, který bohužel nemůžu nosit, kvůli tomu, že Abby se nelíbí. Rest in peace. Máme tady další kategorii tepláky. Tady se nosím, v Česku, vole, nemůžeš mít tepláky, vole, do školy, do... Když jdeš nakupovat, vole, tak si nemůžeš dát tepláky. Když jdeš na jídlo, tak si nedáváš tepláky. Ale ty, proč, ty vole, tady se nosí tepláky, když máš prostě nice tepláky, tak si můžeš jít na večeři, vole, do prostě 5 hvězdičkové restaurace. Ale tak asi se to mění jako poslední dobou, ale... Ne. Ale teď já prostě tady mám víc dražších tepláků, než prostě riflí nebo takových těch kalhot, nemáš ani jedny. Nemám ani jedny kalhoty drahý, že? No, jakože nic jiného než tepláky nemáš. Ne. Morci, já prostě miluju tepláky, co si budeme, já nevím, prostě z nějakého důvodu tepláky mi přijdu jako nejvíc comfortable, vole, oblečení. A když letím někam, vždycky mám tepláky, když někam jedem, tepláky. Morci, nebudu vám ukazovat úplně všechny tepláky, protože samozřejmě nějaký jsou na doma, vole, fakt jako úplný shity, vole, z Targetu. Ale ukážu vám prostě jenom ty drahý. A tohle, Chrome Hearts, tepláky, kamufláž, jo, very nice, ty vole. Další tepláky tady, Heron Preston, jo, ty jsi měl v tom videu, kde jsme letěli lyžovat, je to celý set, mám tam k tomu i mikinu, very nice. Tady tepláky, souhlasím, tyhle vypadají, že jsem trošku bezdomovec, jo, ale mně se prostě líbily, vole, prostě velký. Tady prostě aj na tom mrdnou nějakou kyselinu, úplně ti to doserou, jo, takže ti jde vidět stehno. Very nice, prostě móda, vole, já nevím. Jak jsem říkal, tady máme Halloween tenhle měsíc, takže oranžová, teď fíčí, vole, jo, takže další off-whitey. Co tady máme dál? Kif. Tohle stále, vole, ABC, vole, co na to mrdnout, že? Prostě, I love ABC. Kif. Tyhle jsou celkem nice, no. Sice, vole, můžete argumentovat, že takovýhle tepláky máte i doma, zastraný, vole, jo, od barvy nějaké. Ale tohle je prostě gallery department. Dál tady máme další Chrome Hearts, jo. Tyhle jsou strašně tenoučký, vole, jak můžete vidět. Jo, to nejsou skoro ani tepláky, vole, to je jak kdyby si na sobě prostě na nohách tričko, vole. Ale tady ty zvony mě moc nebaví, jo, celkem jako divný, ale prostě na doma, proč ne. A pak tady jako poslední máme zase prestny. Heavy tepláky na doma, proč ne. A na sobě mám ty tady, vole, kalhoty, normálně, jak se tomu říká, cargo pants na sobě, tady mám teď off-whitey. Tepláky máme za náma a teď jdeme na mikiny, boys. Tak jo, boys, mikiny. Začínáme tohle, co jsem měl v tom lyžovacím videu, jak jste k tomu viděli ty tepláky. Very nice set. Tady máme mou nejdražší mikinu, dámy a pánové. Chrome Hearts, kolaborace s Drakem. Kupoval jsem ji za nějakých, ty vole, retail, za nějakých $1,200 a teď stojí 2,500. Dolarů, myslím, cca. 2,5 litru za mikinu, jo, 50 táců, very nice. Limitovaná Miami edice. Ale mikina je celkem tricky, jo, protože on je to Chrome Hearts, ale Chrome Hearts prodává i čepice, tady s tím patchem, jo, normální čepky. A nějaký týpek si koupil tu čepicu, vzal tady z toho ten patch z té čepice a mrdnul si to tady na tuhle hoodie a pak mi ho prodal, takže borci, Chrome Hearts je moje oblíbená značka, když jde k mikinám, jo, protože já miluju mikiny se zipem. A oni mají prostě nejlepší tenký mikiny se zipem. A k tomu tady máme další Chrome Hearts. Tato je moje oblíbená, jo, červeno, černo, bílá. No, ale jdeme dál, projedem to. PS5, november 2020, Balenciaga collab, very nice, obrovská. Další Balenciaga, tato je úplně obrovská, jo, ty vole, to na sebe hodíš a prostě nepotřebuješ mít nikdy žádnou bundu. Strašně těžká, vole, hody, asi 40 vrstev má. Taky miluju, vole, do letadla. Je tady novou Balenciágu, jsem si koupil. Tuhle, vole, miluju ten novej font. Ze začátku se mi moc nelíbilo, ale teď, vole, jsem se do ní úplně zamiloval.
strašně těžká zase od barvy, vole, a jako díry všude. Tohle je klasika Palm Angels, potřebuješ nějakou prostě bílou mikinu, víš jak. Líbí se ti Palm Angels? Celkem nice. Ale jako dog shit, že vole, dog water. Tohle je jediná Palm Angels hoodie, kterou jako jsem si musel koupit, vole, prostě medvídek bez hlavy. Ta se mě líbí. A já nemám taky žádnou hnědou mikinu, ale že víš co, tady tohle k nějakým bílým kalhotům, vole, je veny. Tohle mikinu nosím hodně na streamu. Je to taková, vole, nosím ji doma prostě a je to takový hodně chill vibe. A teď tady zbytek už jenom dog shit mikiny, takže... Máme z posledního videa, jak jsme jeli naproti hurikánu záchranou vestu Supreme. Víš, když už se topíš prostě, tak musíš mít trošku svek. Ale největší svek dosáhneš, pokud budeš mít mikinu chleba. Co víc chceš, vole? Vám to ani nedošlo, že z posledního videa? Že to je prostě, vole, money sign, jo? Vidíš to, kurva? Money sign. Dolar prostě. A je to chleba. A chleba se řekne anglicky bread. A bread je prostě synonymum ke slovu money, vole. Jo, let's get this bread. Prostě pojďme, vole, pro tenhle chleba, peníze, chleba, vpred. Tak jo, borci, to byly mikiny a teď jdeme na to, na co jste všichni čekali. Moje bodky do robotky, vole. Tak jo, borci, začneme tady ze spodu. A vy pravdu řekl, vole, já prostě nevím, jak se tady ty boty jmenují, jo, vole, já nevím, jak se jmenuje 90% z těchto bot, já jenom vím, že se mě líbí, jo, a to je jediné, co mě zajímá. Ale myslím si, že tohle jsou nějaký Travis Scotty, že? No, Dunky, ne? Dunky, vole. Very nice. Tak druhý tady máme žlutý off-whitey. Tak jim já říkám, nevím jak se jim říká, vole, rail, ale tady to máte. Jako další tady mám tyhle úplně random boty, jo, Alexander McQueen, vole. A měl jsem je na Jakeovu svatbu, jak si bral Tanu Monžou. Takže ty už tady mám nějaký pátek, jsou strašně vysoký, předávají mě metr a půl, ty vole, takže very nice. Pak tady máme, boys, modrý off-whitey. Ale tyhle boty, já je mám dokonce dvakrát, jo, aby se neřeklo. Tyhle boty jsem měl někomu poslat do Česka, ale byl to strašný zmrt, takže jsem mu je nemohl poslat. Ale tyhle už byly tak strašně na sračky, vole, že už ani nešly prostě umít, jo. Tak jsem si je koupil znovu. Takže tyhle boty mám dvakrát, boys. Další tady mám Balenciágy, moje nejoblíbenější bota. Tuhle mě dal Jake, ty vole, po tom, co vyhrál proti Gibovi. Takže před nějakýma dvouma rokama. A tu stejnou botu mám i v červené, měl jsem ji na sobě asi dvakrát, protože tahle se hodí jenom tak, vole, ke třem outfitům, který mám. Pak ji mám i v černé, tu nosím hodně často, tu jsem měl i teď, jak jsme jeli naproti tomu hurikánu, vole. Je to prostě jak gumáky, vole, no. Přidá ti to tady 3 cm, seš nad vodou, seš jak pánko. Hodně nice boty, ale váží ho 3,5 kg, takže pro vás, vole, co jde cvičíte nohy, nedoporučuju. Pak tady mám nový přírůstek do rodiny. Tyhle jsem si koupil nedávno na streamu, jestli jste tam byli. A koupil jsem si je z jednoho důvodu. Borci. Svítící Balenciágy. Já nevím, vole, jestli to pořád letí, vole, ale já když jsem chodil na základku, nebo možná ještě do školky, tak jsem měl svítící boty, vole, a byla to největší frajeřina na světě. Tak jsem si musel trošku vzpomenout na mládí, vole, a koupit si svítící Balenciágy. Je taky trošku cringe, když chcete jít do nějakého klubu, ty vole, musíte říct své tlupě lidí, vole, že musíte počkat, až vám nabijou boty, než můžete jít, ale very nice, prostě musel jsem si je koupit do své sbírky. Pak tady mám další, jo, Nike modrý Jordany. Tady mám šedý Jordany, mě dala Abby, děkuju. Tady mám na cvičení, jo, Nike Blazers, ty vole, jsou top. Když jedeš nohy, vole, protože nemají podrážku, nebo ta podrážka je hrozně tenká, takže tam, vole, máš dobrý grip. Jo, že to máš prostě rovný, vole. A když jsme u cvičení, tak tady mám boty na běhání. Jedny z nejlepších bot, který jsem kdy měl, vyzkoušel jsem jich asi 80, tyhle fakt doporučuju. Jestli vyzkoušíš tyhle boty na běhání, tak už nebudeš chtít nikdy žádný jiný, vole, ale jsou trošku dražší. Off-whitey, šedý, jsem si koupil, vole, protože mě šli k nějakému fitu, ale od té doby jsem je neměl. Ale musím si je tady nechat, protože prostě miluju off-white boty. A teď, borci, tady mám jenom strašně moc nějakých, vole, custom bot, co mě prostě posílají lidi, vole, jo, prostě strašně moc, vole, botů, co mě tady posílají nějaký různý
firmy a tak. Borci! A teď tady mám klenot své sbírky. Moje nejoblíbenější boty, které jsem měl na wallpaperu, ty vole, na telefonu, na tapetě, když mi bylo, vole, 18 let, jo. Toužil jsem po nich. Moje nejoblíbenější boty, kurva. Tady ty Off-White Chicago, vole. Bohužel, já jsem zastánce, že prostě, když se vám něco líbí, tak to noste, dokud se to nerozpadne, jo. Ale tyhle boty, vole, mám nejradši ze všech. Fakt jako nádherný. Já dokonce ještě cenovku ze dne, kdy jsem je kupoval, stály $5,000, ale to ještě jsem vůbec neměl cash, jako mám teď, takže v té době, vole, jsem si říkal, ty vole, utrácet prostě 100 litrů za boty, to vůbec nedává smysl. Ale tyhle boty prostě moje nejoblíbenější. Moje nejoblíbenější barvy jsou, vole, červená, bílá a černá, takže tyhle jako vyhrajou na 110% proti jakýmkoliv botům na světě. Teď doplňky Chrome Hearts, stříbrnej, tady malej pendant, který nosím úplně každý den. Hey, duffel bag na cestování, easy do letadla, víš, jak prostě tam šoupneš. Když jsem si ho kupoval, tak se mě zeptali, co tam chci dát za iniciály, tak jsem řekl, že tam chci dát JM, a Abby mě zastavila a řekla, že tam chce Abigail Marie, vole, Wetherington. Takže tady mám svůj bag, ale mám tam iniciály Abby, no, nice. Jako další doplňky tady mám ty svoje, vole, lyžovací brýle, které jste viděli taky v tom videu, jak jsme jeli naproti hurikánu. Nejsem si jistý, ale myslím si, že to jsou nejdražší lyžovací brýle na světě, ty vole. Co se normálně tak prodávají v obchodě, které nejsou jako custom z diamantu. Chrome Hearts, myslím, že stály $2,000, ale protože já prostě miluju lyžování víc než cokoliv na světě, tak jsem si je musel koupit, nemohl jsem je tam nechat. A máš tady k tomu aj jako další sklo, ty vole. Když už jsme tady u lyžování, tak tady mám svou lyžařskou helmu ještě z dětství, ještě z Česka, ty vole, úplně zaprášenou, jo. Na nějaký, vole, triky, víš co, backflipy a tak. A pak tady mám tuhle novou helmu, taky zaprášenou, protože, vole, už se musíme jít zaližovat, kurva. Ale tahle helma má vestavěný repráky a je v ní mnohem větší teplo, takže když venku mrzne, vole, a fouká, a sněží, tak tady tuhle na sebe mrdneš, máš tam, vole, repráky a prostě fičíš si. Tady mám nějaký papuče. Mám tady to na plášť, normálka, Palm Angels, žlutý, aby se nestratili. Pak tady mám další sandály, Christian Dior, jo, nějaký Travis Scott, ty vole, collab, nevím. Ale samozřejmě, jak jsem vám říkal, že moje nejoblíbenější boty jsou tady tyhle, tak moje nejoblíbenější papuče jsou tady tyhle. Jo, normálně, ty vole, tam nasadíš, kurva. Very nice, 10 z 10, comfortable, vole, top, priceless. Ale Mariangu, co to máš mezi těma botama? Můj Rolex Daytona, který mě dal Jake na Vánoce minulého roku. Borci, teď pod tím Rolexem, který jsem vytáhl, jsem to našel svou Off-White náušnici, která je úplně domrdaná. Ale bráku by jsem ji dal před rokem a on ještě mě ztratil, ty vole, takže very nice. Aspoň jedna to přežila, ty vole. Ale to nejsou ty nejdražší hodinky, které mám ve své kolekci. Borci, jestli si pamatujete, tak před dvouma rokama nebo tak nějak jsem si kupoval tady ty svoje AP za nějakých $25,000 a teď mají hodnotu $50,000. Takže, vole, dobrý investment a jsou to moje nejdražší hodinky. Tak, boys, a to byl teda můj šatník a tady, vole, má šatník Abby, jo. Co si budem, vole, které jsem většinu věcí koupil já? Její Balenciágy, jo, koupil jsem já. Druhý její Balenciágy, koupil jsem já. Ty uprostřed jsem si koupila sama. Ale, vole, já prostě ani nevím, kde tady začít. Ona tady má tolik těch kabelek, vole, Louis Vuitton, Balenciaga, že prostě si občas říkám, jestli to to stojí být ve vztahu, ale prostě je to moje chicken, vole, já musím jí občas udělat radost. Takže, boys, to je asi všechno tady k šatníku, ale teď půjdeme do Design Districtu, kde jsou vlastně všechny obchody, kde si tady tyhle věci kupujeme. Takže jdeme si tam najest, ale ukážu vám ty obchody, boys. Dobrou chuť. My jsme tady ve Svan, to nejlepší restaurace tady v Miami. Mají tady moje nejoblíbenější jídlo. Tady v Design Districtu, kde jsou všechny tady ty obchody, které se teď ukážem, ale tady mají nejlepší jídlo, jmenuje se to Lobster Cavatelli. Nejlepší jídlo z Umry. 10 z 10. A co máš ty? Taky burger, jo, mekáče. Tak, teď jsme tady dojedli v tom Svanu. Tady Abby. Ej. Ona je trošku unavená, víš, trošku přejedla, víš, jak klasika. Ale tady jsou ty obchody. Louis Vuitton, pohoda. Tom Ford, nádhera. Tom Ford. A tady je Amiri.
tam na rohu je ten Swan, kde jsme teď byli na tom jídle. A co tady máme dalšího? Chris and Dior, Dior, when it rains it pours. Tady máme Hublota, tady máme Pucci, jo. Fakeový Gucci. Tady máme Galerie Department, ty vole, tam je Lalana. Tady je obrovská kula, vole. Abby už se tady fakt nebaví, no, co už. Prostě jako Vietnamců v podchodu v Brně, no, co si budem, ty vole, mají tady prostě všechno, boys. Tady máme Cartier. Cartier. That you'll never get. Tady je Fendi. Are you getting my eardrum? Look at that, Balenciaga, Yaga. Balenciaga, Yaga. That's the one I want, get it from which here. One? Get it from me right now. Give it to me. Alexander McQueen. McQueen. Tady Kim Kardashian si tady fotí Abby. Stop. Stop it. Dobrý den. 3 251 500 korun. To je finální částka mýho šatníku. Ale není to tak moc, jak jsem si myslel. 3 miliony trošku jako... Wack. Ale neukázal jsem nám strašně moc věcí, hlavně šperku, ty vole, mám a ty vole Cartier bracelet a tak všechno a nevím, tam může být další milion. Ale co vole, už jsem se tady zaflexil 25 minut, takže nemůžu tady ještě ukázat další vole 5 milionů, co mám ve šperkách. Ale boys, jak jsem vám říkal, že vám ukážu ty outfity na konci videa, outfity máte na Instagramu, ten máte v popisku videa a napište mi, jaký kus oblečení se vám líbil nejvíc do komentářů, já si to pak pročtu a nezapomeňte dát upozornění, protože hodně věcí se zbavuju a posílám je do Česka a ještě nevím, jak to tam rozdáme, ale brácha to tam nějak vole rozdá v hustopečích, takový bazaroš, takže peace out, boys!